vězeň, jenž se stal revolucionářem. Silas je připraven uzmout nepříteli moc a zničit jej s ním. Je to mák, který rád falchuje protivníky hezky zblízka, řetězí série silných úderů a sráží soupeře na kolena pomocí jejich vlastních ultimátek. Jsi součástí problém! Je čas na revoluci. Vítej u představení šampiona Silase. Silas prostřednictvím kvéčka švihne svými řetězy a zasažené nepřátele poškodí a zpomalí. V místě, kde se bičující řetězy překříží, dojde po krátké prodlevě k výbuchu, který protivníky zpomalí ještě víc a opět je poškodí. Nejlepším způsobem, jak nepřátele přemoct, je jeho dvojité V, Královrah. Silas se vrhne na nepřítele, poškodí jej silným útokem a sám se vyléčí. Pokud má nepřítel málo zdraví, poškození se zvyšuje. Pokud má málo zdraví Silas, je léčení účinnější. Je to nesmírně silný dorážecí nástroj, který ukončí vládu kteréhokoliv šampiona. Silasovo Ečko má dvě části. Díky úniku Silas o kousek popoběhne a vytvoří si štít. Pak má chvilku na to, aby schopnost seslal ještě jednou jako únos a švihle řetězy, čímž omráčí a poškodí prvního zasaženého nepřítele a přitáhne se k němu. Silasova pasivka je vířící řetězový efekt, který se spustí, kdykoliv po seslání schopnosti zaútočí, podobně jako u lesku. Aby se z Petricitového víru vytěžil maximum, přískej do nepřátel, kdykoliv budeš moct. Prokládej se sílání schopností a švihání základními útoky a rozdávej rány nalevo napravo. Tohle je pravda! Silas přišel rozpoutat převrat a využije schopnosti svých nepřátel proti ním. Doslova. Jeho ultimátka ukradne nepřítelovu ultimátku, kterou pak Silas bude moct seslat zrovna tak, jako by daným šampionem byl on sám. Přestože Silas může nepříteli sebrat ultimátku kdykoliv je krádež kouzla připravená, i když se ta ultimátka zrovna přebíjí, musí počkat, než bude moct stejný cíl okrást znovu. To, ze jak dlouho mu bude moct kouzlo opět ukrást, závisí zhruba na základní přibíjecí době dané ultimátky. Tak schválně, jestli touhle jiskrou zapálíme oheň. Díky svému talentu pro velkou ultimátkovou krádež získá Silas maximální počet nabití u šampionů s municí. Tak teď se cítím podvedený. A zcela se změní v šampiony se schopností proměny. Ať už jejich ultimátka dělá cokoliv, Silas najde způsob, jak ji použít a zneužít. V pozdní fázi hry může díky krátké přebíjecí době ukrást více ultimátek v rychlém sledu, pokud budou pocházet od různých nepřátel. Tady čmajzne Rumbluf vyrovnávač, aby srovnal šanci u baronovy jámy. Bohužel netrefí Syndru, ale i taky dorazí posledním silaskavým úderem. Ale ještě nekončí. S Alistarovou ultinou se z nespoutaného stává nezlomný, skočí zpátky do boje a z bejčka nadělá sekanou. Bú, krávo, uhni z cesty. Každá situace si žádá jinou strategii. Občas je nejlepší sebrat ultinu, která pomůže tým kamarádům nebo má velký dopad na týmové souboje. Jinde ti stačí jediný smrtící úder, jako třeba poslední pohlazení, kterým sejmeš jeden cíl. A Silas se svačil Sisla. Silas díky ultině provádí práce všeho druhu, takže ať už čelíš čemukoliv, když to zahraješ chytře, můžeš šampiony porazit v jejich vlastní hře a nakopat jim zadek. Vrátím ti to, slibuj. Se Silasem je prostě každý souboj jiný. I když je to v základu ranař, díky kradení ultimátek přinese každá potyčka něco nového. Improvizuj, adaptuj se a vyhrávej. Vytěž dostupné zdroje na maximum a přiveď nepřítele do hrobu pomocí jeho vlastních schopností. Zemři se svými pány! Jestli chceš magického ranaře, který vyhrává díky mozku a svalům, přidej se k Silasovi a rozpoutej revoluci. Další info o nespoutaném získáš, když se vlámeš do odkazu níže.